Naše bažina není pro tvé střevíčky, princezno. Pusť. Jak si přeješ? Ale. Kdo to tu nezná, daleko nedojde. A kam teď? Tam. Co je ten les? Mhm. Ale to je hluboký les. Ať. Ty se nebojíš? Ne. Proč jsi tak skoupá na slovo? Protože je mi smutno. A už se neptej. Přijde noc, moje chýše je nedaleko. Teď si být sama. Ale jednou k tobě přijdu. Naschledanou, rybáři.